V lesích na Moravě je více housenek než v tropech. Nejdražší fosílí všech dob se stala kostra Tyrannosaura. Vědci poprvé získali DNA z hmyzu uvězněného v Jantaru a Mars se přiblížil Zemi nejvíce až do roku 2035. Zdravím vás, dámy a pánové, já jsem Farky a tohle to je Tip, týdenní informační přehled, ve kterém se společně podíváme na ty nejzajímavější události, jenž se odehrály během minulého týdne. Pojďme na to! Jedním z velkých ekologických problémů současnosti je ubývání hmyzu. Klesají jejich počty, dokonce mizí i celé druhy. Otázkou ale zůstává, kolik je vlastně na Zemi hmyzu. Odpovědi na tuto a mnoho dalších otázek se pokusili zjistit vědci z Biologického centra Akademie věd České republiky. Data sbírali z lesů tří kontinentů a vyhodnocovali je 14 let. Ekologové vybrali 9 pokusných ploch vzrostlých lesů na 5 lokalitách, vždy o velikosti desetiny hektaru. Mezi nimiž byly bohaté lužní lesy na jižní Moravě, nížinné lesy ve Virginii v USA a původní tropické pralesy na Papui Nové Gvineji. Na těchto plochách spočítali všechny housenky, pavouky, mravence a další členovce ze všech korun stromů s průměrem kmene větším než 5 cm. Zjišťovali přitom, jaká je početnost hmyzu a na čem je závislá. Zároveň také sledovali, jak se druhy hmyzu navzájem ovlivňují. Výsledky standardizovali tak, aby bylo možné data srovnávat napříč kontinenty. Tato velice důkladná studie přinesla zajímavá zjištění. Všeobecně lze říci, že v tropických pralesech žije 10x víc mravenců než v lesích mírného pásma. Odborníky ale překvapilo například to, že ve srovnání s tropy je v mírném pásu v přepočtu na hektar lesa naopak více než dvojnásobně housenek motýlů a dalších larev listožravého hmyzu, ale zhruba stejné počty pavouků. Vědce překvapil také fakt, že druhy hmyzu se z hlediska početnosti navzájem neovlivňují. Data pro tento výzkum se začala sbírat již v roce 2006 a spolupracoval na ně mezinárodní tým desítek vědců, studentů a domorodců. Studie zcela poprvé v historii ekologického bádání zachycuje v takto rozsáhlém měřítku stav početnosti hmyzu a vzájemné vztahy v lesních ekosystémech. V dražbě zorganizované londýnskou aukční síní Christie's v New Yorku se prodala jedna z největších a nejúplnějších koster Tyrannosaura rexe na světě. Počáteční odhad aukční síně byla částka asi 135 až 180 milionů korun, či 5 až 6,5 milionů eur. Za podobnou částku, tedy asi 194 milionů korun, byla totiž v říjnu 1997 během aukce v Chicagu vydražena tehdejší nejdražší kostra Tyrannosaura zvaného Sioux. Této částky během dražby v New Yorku však bylo dosaženo za necelé 2 minuty. Klání mezi třemi sběrateli ale nakonec trvalo skoro čtvrt hodiny. Až poté konečně kladívko odkleplo částku 27,5 milionů dolarů. K těm je přitom nutno přičíst ještě poplatky a provize. Finální částka si tak vyšplhala až na rekordních 730 milionů korun či 27 milionů eur. Dražba byla sice uspořádána v New Yorku, kde se nacházel dražitel, ale nabídky sběratelů přijímali i pobočky v Hongkongu a v Londýně. Sten, jak byl vydražený exemplář pojmenován, býval vysoký 4 metry a dlouhý 12 metrů. Zaživa podle expertů vážil 7 až 8 tun. Dožil se 20 let, než před přibližně 67 miliony lety zemřel. Od ostatních fosílí tohoto druhu jej odlišují 2 srostlé krční obratle, které naznačují, že ohromný ještěr přestal zlomeninu páteře. Vydraženému exempláři se říká Sten na počest amatérského paleontologa Stena Sakrisona, který ho v roce 1987 objevil v americkém státě Jižní Dakota. Zákon povoluje prodej, pokud se exemplář našel na soukromém pozemku, což je Stenův případ, ale podle podmínek prodeje nebude mít kupující právo pořizovat trojrozměrné reprodukce Stena. Vědci mohou slavit, vůbec poprvé se jim totiž podařilo získat DNA hmyzu, jenž byl uvězněn v pryskyřici stromů nalezených na Madagaskaru. Fanoušci Jurského parku by se však moc radovat neměli, nejedná se totiž o hmyz pocházející z dob dinosaurů, tento hmyz totiž v Jantaru uvízl teprve před několika lety. Výzkum je přesto velmi důležitý, poprvé totiž prokázal, že je možné získat a studovat genetickou výbavu organismů nalezených ve stuhlé pryskyřici stromů. Autor studie David Peris uvedl, že místo hledání DNA v Jantaru starém 100 milionů let a sněním o vzkříšení dinosaurů by vědci měli začít nejprve s hmyzem starým jen několik let. Výsledky jeho týmu ale ukázaly, že je skutečně možné geneticky studovat organismy, které byly uvězněné v pryskyřici. Peris však připouští, že zatím není jasná časová hranice, za kterou se dá tímto způsobem při studiu DNA proniknout. Oba vzorky byly staré přibližně 2 až 6 let.
Zůstává však nejasné, jestli je možné stejnou techniku aplikovat na vzorky starší, natož na ty prehistorické. Vědci přesto doufají, že v rámci tohoto projektu najdou horní hranici toho, jak dlouho může DNA v pryskyřici stromu vydržet. S použitím citlivějších metod by pak po ní mohli v budoucnu vědci pátrat. Ruská státní vesmírná agentura oznámila plán vyvinout novou raketu Amur. Raketa by měla být částečně znovu použitelná, poháněná by měla být metanem a měla by nabídnout velmi nízké ceny za start. A pokud se jen trošku zajímáte o SpaceX, tak vám design rakety Amur pravděpodobně silně připomíná raketu Falcon 9 právě od SpaceX. Amur skutečně bude v mnoha ohledech zmenšeninou Falconu 9, zatímco Falcon 9 však už několik let úspěšně létá. Amur má poprvé odstartovat v roce 2026. Alexandr Bloshenko, výkonný ředitel pro pokročilé projekty a vědu, při představení prohlásil, že by chtěli, aby nová raketa byla spolehlivá tak jako legendární sovětská puška Kalašnikov. Pokud nicméně projekt bude dokončen, za svou případnou spolehlivost bude vděčit spíše Falconu 9. Rozdíl je nicméně v motorech, zatímco Falcon 9 jich používá 9, menší Amur si vystačí s 5 motory. Mají o motory RD-169, jejichž projekt pochází z 90. let, ale vývoj ještě nebyl zcela dokončen. Raketa by měla být tedy znovu použitelná, tedy alespoň její první stupeň. Přistávat však bude pouze na pevnině. Moře, které leží vedle kosmodromu Vostočny, je často rozbouřené a všeobecně není vhodné pro přistávání raket na lodích. Roskosmos počítá s tím, že první stupeň bude možné použít 10x. To je opět stejný počet startů, s jakým kalkuluje design Falconu 9. Program Amur by měl stát asi 20 miliard korun, či 740 milionů eur. Cena za start by pak měla vycházet na 500 milionů korun, či 18,5 milionů eur, přičemž raketa by měla být schopna vynést na nízkou oběžnou dráhu Země 10,5 tuny. A máme tu poslední zprávu. Planeta Mars je sice už delší dobu v hledáčku organizací jako je NASA, ESA nebo SpaceX, od minulého týdne se však stal objektem zájmu také u nadšenců a astronomů z celého světa. Je to dáno tím, že se Mars pohybuje nejblíže Zemi. Minulý týden, tedy 6. října, se Mars přiblížil na pouhých 62 milionů kilometrů, což je od roku 2018 nejbližší vzdálenost a na podobné přiblížení si počkáme až do roku 2035. Podle serveru Astro je pak letošek jedním z nejpříznivějších roků pro pozorování planety Mars za posledních 49 let. Pokud jste však den nejvyššího přiblížení rudé planety propásli, nevadí. Tento týden bude totiž pozorování Marsu ještě zajímavější. V tyto dny totiž vstoupí z našeho pohledu do opozice ke Slunci a bude tak pro pozorovatele ze Země nasvícena jeho největší plocha. Výhodou bude, že zatímco Slunce zapadne, tak se Mars objeví nad obzorem. Pozorovatelný tedy bude celou noc. Opozice nastávají, když planeta Země na své vnitřní oběžné dráze prochází mezi Sluncem a Marsem. U Země a Marsu se to stává přibližně každé 2 roky a 2 měsíce. Pokud hodláte pozorovat Mars či jiné objekty bez amatérského teleskopu jen pouhým okem, budete moci Mars bez větších detailů sledovat také. V podstatě bude vypadat jako malá hvězda s červeným nádechem. Pokud nevíte, jak jej nalézt, může vám s tím pomoci chytrý telefon a aplikace zdarma. Nejlepší podmínky pro pozorování budou 14. října, dobré podmínky však podle astronomů nabídne celý říjen. Odkazy na tyto aplikace pak najdete v popisku videa. Dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní zprávy líbily. Pokud jo, tak mě můžete podpořit, jak to už nechám na vás. Každopádně děkuji vám za shlédnutí a uvidíme se zase u dalšího videjka. Čau.